Přeji vám všem pěkný den. Dovolte mi, abych vás přivítal u nového videa, které se bude 100% líbit každému. Dozvíte se totiž, jak vydělávat peníze, aniž byste museli něco dělat. Stačí pouze, pokud vlastníte stolní počítač, tablet, notebook a máte připojení k internetu. To je vše. V následujících minutách si ukážeme, jak to vše funguje a jak je to jednoduchý. Projekt vymyslela společnost Digital Generation, která se zabývá řešením složitých úloh a projektů týkajících se otázek budoucnosti lidstva. Například zkoumají obnovitelné alternativní zdroje, ekonomiku, financí, meteorologii. Jejich cílem je vytvořit obrovský superpočítač, supermozek, který bude schopen pracovat na konkrétních prospěšných projektech. Čili jejich hlavním cílem je změnit vlastně náš svět k lepšímu a my jim můžeme v tom pomoci a ještě za to dostaneme finanční odměnu. Já vám to teďka představím blíže. Jak už jsem říkal z začátku, k tomu, aby jsme dostávali výplatu, nám stačí, aby jsme vlastnili pouze počítač, tablet nebo notebook. Čím více těchto přístrojů máte doma, tím lépe, protože za to budete dostávat více peněz. Jedinou podmínkou je samozřejmě, že ten přístroj musí být připojený k internetu a musí být zaplý. A za to nám budou platit. Ptáte se určitě, jak je to možný. Spousta lidí, společností má po celý dny zapnuté počítače, které se používají k práci, zábavě, sledování filmů, hrajete na nich hry, surfujete po internetě, po sociálních sítích, komunikujete s nimi. Společnost Digital Generation vám za každý zapnutý počítač zaplatí. Zaplatí vám za každou milisekundu, sekundu, minutu, hodinu, den. Budou vám platit po celé roky. Prostě vám zaplatí za dobu, kterou máte počítač v provozu. Přitom ale nemusíte vůbec nic dělat, nemusíte na nic klikat, čili ti, co dělali klikačky, tak se konečně dočkali, mají zde mnohem zajímavější a hlavně skutečný výdělek. Nemusíte zde ani sledovat reklamy, nemusíte zde sledovat reklamní videa, nemusíte žádné posílat e-maily, nic takového. Prostě vám stačí jenom, pokud máte zaplý počítač a společnost vám za to bude platit. Platit vám bude za nevyužitý početní výkon vašeho počítače. Jak to funguje? Počítače mají mnoho nevyužitého výkonu, tak proč jej nezhodnotit? Pokud poskytnete institutu společnosti Digital Generation zanedbatelnou část výkonu svého počítače v tzv. Vláknech, dostanete za to zaplaceno. Totéž provádíte například běžně i teď, vůbec si to nejste přitom vědomí. Například, když používáte Skype. Určitě jste si všimli, že se vám ten počítač při používání Skypeu nějakým způsobem zpomalí, je takový líný. Je to díky tomu, že vlastně ta společnost Skype, aniž o tom víte, používá váš počítač, ten váš početní výkon. A takhle se to děje i u více aplikací. Jen s tím rozdílem, že o tom ani nevíte a nikdo vám za to nezaplatí. Proč vám za to bude platit Digital Generation a co k tomu potřebují? Jak jsem říkal, tak instituce zabývá složitými zakázkami, potřebují například spočítat nějakou náročnou úlohu, náročný úkol, který by na nějakém výkonem superpočítači trvaly měsíce. A místo nakupování právě těchto složitých drahých počítačů, serverů se rozhodla společnost pro možnost sloučení a vytvořit vlastně takový super počítač právě propojením těch našich menších počítačů. Čili to vlastně rozdělí po všech těch lidech, kteří se do tohoto projektu zaregistrují. Následně ten úkol, který by trval na tom jednom super nějakém počítači, trval měsíce, tak mají tu úlohu vyřešenou a spočítanou během pár minut. A
O část zisku z těchto zakázek se poté dělí s těmi, kteří jim právě poskytnuli tu zanedbatelnou část výkonu svého počítače. Jaká je odměna? Za každých 24 hodin, kdy máte zaplý počítač, obdržíte $1. Jistě si říkáte, není to moc, ale spočítejte si to, prosím vás, na dny, měsíce, roky, jak dlouho máte ten počítač zaplý. A samozřejmě je zde možnost ten zisk si navýšit. Máte třeba doma více počítačů, my máme třeba počítače 2, takže vlastně tu aplikaci můžete si nainstalovat na oba dva počítače a už vám vydělávají oba dva. Dále je zde možnost dostat odměnu za to, že budete tento projekt doporučovat. Takže se může ten váš výdělek mnohonásobně zvýšit. A také zde máte možnost si zakoupit další vlákna a díky tomu vlastně ten váš zisk stoupne. Vybírat výplaty lze denně od částky $1. A to na Payzu, Paxum, Perfect Money, platební kartu, a nebo samozřejmě na váš bankovní účet. Domlouvá se také peněženka PayPal. Ukážeme si názorně tu aplikaci, jak vypadá. Jak vidíte, já ji mám spuštěnou, mám ji dole na liště, takže není ani vidět. Pokud si tady minimalizujete, tak vám zmizí. Když na ní zase kliknete, tak se vám objeví, takže vám vůbec v žádném případě nějak nebrání v tom počítači, vůbec vám tam nezavazí. Nezobrazují se v ní žádné reklamy, otravné, nic, prostě takhle to funguje pěkně potichu, když to dáte na lištu, ani o tom nevíte. Zde se vám ukazuje, jak se vám načítají penízky, čili, a tady vidíte, jak vám to zatěžuje ten počítač. Ta zátěž je zde opravdu minimální, jo? Když to srovnám se Skypem, tak to je nějaká setinka výkonu, co vám bere tento projekt, než kolik vám třeba vezme Skype. Pokud se podíváte na tu aplikaci podrobně, máte zde záložky, zde vidíte své referály, to jsou teda lidi, kterým jste to už doporučili, kteří se zaregistrovali a z kterých máte penízky. Tady vidíte, kdy se zaregistroval ten člověk, jestli už mu ta aplikace něco vydělala. Tady máte své základní informace o své osobě, čili zde vidíte své ID číslo, e-mail, který máte v registraci, a tady se ještě zapomněl to afiliáta, tady máte prosím vás svůj registrační link, který vlastně můžete používat k oslovování, k doporučování těch vašich zájemců, známých, abyste jim tento projekt ukázali a aby i oni mohli vydělávat jenom tím, že budou mít ten počítač doma zaplý a nainstalovanou tuhle aplikaci. Tak, tady jsou ty základní informace, ty samozřejmě budete mít i na svých hlavních stránkách, ve své kanceláři, kterou obdržíte po registraci. Nyní si ukážeme, jak se registrovat, takže já to zminimalizuju, aby nám to nezavazelo, a pojďme na registraci. Registraci můžete provést zde, a nebo zde na těch mých webových stránkách, pokud na ní kliknete na ten obrázek, najdou vám informace k registraci. Registrace je zde velmi jednoduchá, máte ji udělanou opravdu během pár minutek. Čili stačí vám pouze, pokud kliknete na registrační link na těch mých stránkách, najde vám základní stránka společnosti Digital Generation. Zde prosím vás vypíšete své jméno, e-mail, vše opět prosím vás vypisujte bez háčku a bez čárek. Zde napište heslo, opět bych doporučoval nějaké složitější, které obsahuje velké malé písmena, případně číslice. A zde opíšete kód. Poté kliknete na Send. Tak, ohledně registrací, vidíte, už vám to najelo pěkně. Ohledně registrací, nelze zakládat na jednom počítači více účtů. I když máte doma dva počítače, tak nelze také pod jedním jménem, pod jedním e-mailem. Na každý počítač musíte mít vlastně někoho jiného. Společnost si je ale vědoma, že spousta lidí vlastní také spoustu počítačů, také samozřejmě různé firmy, tak do budoucna plánuje, že bude možné z jednoho účtu spravovat více počítačů. Momentálně to ale možné není.
Na té stránce máte ty základní informace, jak to pracuje, takže se na to můžete podívat. My se budeme věnovat ale samotné registraci. Jdete na záložku personál, kliknete na profil. Nyní zde vypíšete zbytek svých údajů, čili pravdivě telefonní číslo, pro Českou republiku je zde předvolba 0420, vaši přezdívku. Pokud si pak chcete změnit heslo, tak můžete zde, ale my ho teďka měnit nebudeme. Tady vidíte ten svůj registrační link, který můžete posílat lidem. Zde vidíte odměnu, čili z první linie, čili z vašich přímých lidí, kteří se pod vás zaregistrují, máte 20% a z druhé linie, teda z lidí, kteří se zaregistrují pod vaše lidi, máte 10%, takže paráda, jo? Mít 20 a 10% z jejich výdělku, super. Tady máte peněženky a bankovní účet. Je důležité vyplnit aspoň jednu z nich. Takže pokud máte Paizo, napíšete zde svůj e-mail, pokud máte Perfect Money, napíšete to číslo účtu, to je tuším U a nějaké ty číslice. Pokud si sem chcete vložit bankovní účet, můžete. Tak a zde ještě dopíšete údaje, tady vidím, že má být jenom jméno, takže jméno, příjmení, země a adresa. Stačí jenom město. Tak. Vše si zkontrolujeme, pokud vše sedí, máme vše vyplněno, tak klikneme na Save. Nyní nám během pár minut dojde SMS z čísla 44793794882. Je to prosím vás pro ověření, aby nedocházelo k zneužívání systému, k tvoření falešných účtů a je to nutné k té aktivaci. Takže vám přijde SMS s kódem v tomhle tvaru. Zde budete mít napsané číslo. Toto číslo si zapamatujte, stačí, když dáte na mobilu pouze odpovědět, píšete ten kód a odešlete. Cena za SMS je běžná, jako kdybyste posílali SMS kamkoliv jinam na mobil do jiné sítě. A během chvilky je ten váš účet plně aktivní. Za nějakou chvíli vám admin přidělí zdarma to vlákno, díky kterému budete denně vydělávat. Má zkušenost je taková, že to trvá 24 hodin. Pokud mu ale napíšete na tiket, ten máte v té svém kanceláři zde, takže tady dáte napsat nový tiket, zde napíšete, čeho se to týká, takže vlákno, vyberete zde, že je to technického rázu a napíšete zde větu, kterou máte vlastně v té mé nápovědi a poté kliknete na Send. Admin vám potom většinou přidí vlákno rychleji, někdy i hned, každopádně vám ale odpoví. Až budete mít vlákno přidělené, tak vyděláváte. Já zde uvádím, že pokud není vlákno přidělené, tak nevyděláváte. Má zkušenost je taková, že i když to vlákno máte neaktivní, čili vám vypadá takhle a přesto vám jede ta aplikace, kde se vám ty penízky zobrazují, tak po aktivaci toho vlákna vám vlastně ty penízky se tady ukáží. Takže nyní můžete jít teda směle do dalšího kroku. Nyní si teda stáhnete aplikaci toho vlákna v sekci Downline a nainstalujete. Čili v té své kanceláři kliknete na Download, dáte uložit a vám se stáhne ta aplikace. Jelikož já již mám staženou, tak ji nemůžu stahovat podruhé, takže to ukazovat nebudu, ale každý to určitě ví, jak se to dělá. Poté pouze dáte instalovat, spustit a aplikace vám najede vlastně tak, jak funguje mně, takhle vám pěkně najede a poté si ji můžete zminimalizovat. A pokaždé, když si zapnete počítač, tak vám samozřejmě se sama aktivuje a vydělává vám penízky. Na webovkách to máte všechno krásně popsané, ty základní informace máte zde i, že ta aplikace vám zabírá maximálně 5% výkonu procesoru, takže to vůbec ani nepoznáte, že vám jede. Na další webové stránce máte popsané, kolik teda přesně můžete vydělat. Máte tu přehlednou tabulku, takže pokud máte teďka to jedno vlákno zdarma, je schopné vám za rok vygenerovat maximálně $365. Pokud vy máte třeba počítače 2, tak to bude dvojnásobek. Z výdělku já doporučuji si zakupovat další vlákna. To jedno vlákno pak stojí $50, jede vám po celý rok a může vám vygenerovat stejné peníze. Takže pokud těch vláken máte více, o to větší máte výdělek. Dále připomínám samozřejmě ten doporučovací program, kdy máte z výdělku svých lidí v první a druhé linii 20 a 10%. Veškeré informace se dozvíte na webových stránkách, odkaz máte v textové části pod videem na YouTube. Já věřím, že se vám projekt líbí stejně jako mě, že se zaregistrujete
a budeme všichni spokojeně vydělávat, aniž bychom pohli prstem. Tak, děkuji za pozornost, nashledanou.